Přeji vám krásné dobré ráno, máme tady další den a vítám vás u dalšího videa. Tohle bude takové zase flákací, respektive pro nás ten program bude takový flákací, protože pokračují extrémně horký dny a jsme tady prostě zašití v kempu a nehodláme podnikat nějaké velké akce. Takže můžete se těšit na nějakou ochutnávku a můžete se těšit na stěhování, protože v průběhu videa budeme odjíždět z kempu a budeme pokračovat ještě tady někde kolem Balatonu, akorát tentokrát na divoko a uvidíme, jo, neumím říct zatím kde. Teď si jdeme udělat takový malý testík, protože jsme zapomněli včera u Balatonu jednu věc na koupání pro Simonku, tak jak vlastně fungují lidi, jestli vzali nebo nevzali. A test poctivosti dopadl dobře. I Vesta. I balónek. Dopadlo dobře. Simi, máš tady balí? A jakože jdem v lazy módu, tak jdem dneska na snídani, využijem tady bystra. Dívali jsme se na fotky i včera, jak jsme tam byli. Tak vypadalo moc pěkně to jídlo, které dělali. Tak se těšíme a jdem si dát místní snídaní. A ještě jdem zkusit najít kočičku. Simi, je tu kočička? Chceš papát? Mama. Tak čekáme na objednávku a pokud bychom měli jít jenom podle maďarštiny, tak jsme normálně někde, ale naštěstí to mají přeložené do angličtiny. Že ten jazyk je prostě jako nula. Člověk nechytí vůbec nic, jo? Pokud neumí nebo nemá základ, tak to nemá k čemu přirovnat. Takže to je fakt jako jiné. Tak a tady v tom bistru je takhle krásně otevřená kuchyň. A kde se zrovna chystá naše snídaně? Takže vypadá to dobře. Tak a mají tady pastelky. Pojď malovat si mi. A mámo, Bali. Mámo, kde od jsi viděla modrý obláčky? A tak jakože no. Abstraktní. Takže první část jídla. Chlebíky, ty nejsou až tak zajímavý, ale párečky. Takhle parádně vypadají vajíčka. A ne francouzský chléb, no francouzský toast, ale maďarský toast. Vypadá to fakt jako parádně. Maďarský toast je vlastně chleba ve vajíčku. A takové hodně nadýchané, houska ve vajíčku. Nevím, jestli burgerová, ale prostě nějaká taková jemnější, moc dobrá. K tomu je taková lehce česnekovo-jogurtová zálivka nebo dressing. Jím se to potře a jako fakt fantastický. Moc dobré to je. K tomu takový salátek. Tak, a hodnocení vajíček. Ty jsou teda jako v topu. Je tam sůl, pepř, balsamico, zelí na tom nakrájené, jako lehce. Je tam pepř, je tam kapar, je to zakáplý trošku, ale fakt jako lehce lanýžovým olejem. Vynikající. Jako když tu budete, určitě si zajděte na snídani, nebudete litovat. Fakt jako pecka. Super. Ale a Simonka je spokojená. Po extra luxusní snídani. Teďka chvilku pohodičky klidku. Já si jdu ještě koupit něco na oběd. Ať si mám, můžem něco uvařit. A jdem relaxovat. Simonka si nakreslila krásný obrázek. Fixka byla víc na ní, než na obrázku. Ano. Ale asi to mají chytře vymyslené, lebo tě fixky šli velmi dobře utrieť, takže chválím. Premýšleli. Simonka se už nebude dočkat, že půjde k vodě. Yeah. Simon, ty chceš víno? Měl být tady místní. Ukáž. Ten čukerbala, šáka. Moc ti ta maďarčina nejde. Šurkebarát. To bylo nějaké vakci, ne? Tam je všechno vakci. Aha. Simonce jahrový džusík. Uh-huh. Nějakou ňamku. Maďarsko. A vůbec netuším, jestli je to sýr, něco sladkého. Bylo to v ledničce. Prekvapeně. Uh-huh. Možná je to něco v čokoládě, nevím. Ale mělo to být v chladu, tak to musíme vyzkoušet. Možná to bude klobása v čokoládě. Pro Simonu, protože my dneska neobědváme, protože jsme po ní dojídali tu snídaní. Čardafalatok. Čílik husalál. No a když to bude čili, tak jsme... Netuším. Majonéza, to se dá přečíst. Pokynka pro Simonku. No, trošku to oprav.
Kokinka pre zlatý hřebečera. Tátu a Simonku. Čabajka. Takže ochutnávka tady tohoto. A bude to s nějakým kozím sírom. Co to bylo? Vypadá to jak granko trochu, jako podle obalu. A je to? Je to v čokoládě. Tvaroh, možná trochu zakysanky, taková jako pěna. Ale jako není to špatný, ke kávě dobrý. Pojď, ochutnej. Je to dobrý? Jo. Jo? Tak jsem si dal výšlap tady nahoru nad Baracioni Camp. A vidíte výhled, který je vlastně na Balaton. Přes vinice. To je nádhera. Když budete ubytovaní v Balaton Campu, jak jsme my, v Baracioni, tak si vyjděte nahoru, nahoru. Nahoru, nahoru, to je dobrý srovní obrat. Ne, v tom kopci jsou vinice. A je tady několik takových jako krásných stánků s takovýmhle parádním výhledem na celý Balaton. To nemá chybu. Takže když už jsem tady, to nemohl jsem odoladat si jedno vychlazený, protože je strašný horko. Normálně se jako kochám tím výhledem přes tu vinici, to je nádhera. Jenom ten krpál jako je celkem fest, takže s tím počítat. Tak pokračujeme v ochutnávce maďarských výrobků a znova jsem se napálil na to, že prostě ten jazyk je úplně špatně. Nemám rád černý pivo, takže tohle je samozřejmě, černý pivo je ještě 7,3%. Jsem si říkal, tyjo, to bude nějaká dobrá IPA nebo něco podobného. Ejhle, tak tohle bude na sílu. Tak opravdu tahle první část videa bude vysloveně, nechci to říct na plnou hubu, ale žrací, protože jste vlastně viděli snídani a teďka jdeme na večeři, jdeme bistra, bylo to bistro, že? No ano, bistro. Na Google 4,8, kde dělají maďarské speciality, fakt jako originál, tak jako jsme zvědaví. Jako vypadalo podle fotek dobré, akorát my jsme ani neobedovali, protože ty maďarské jedla jsou na můj vkus strašně extrémně těžké. A já jsem se musela mít na tabletku, protože mě je z čistý včerajší večer zle. Takže snad to bude dobré. To je tím, že piješ málo vína. Víno rychleji stravuje, takový akcelerátor. No tak to nevím, kde jsi počul alebo čítal. To bych spíš povedala, že pivo. I víno, i pivo, i určitě. I pivo. Je potřeba si dát. Tak Jirka pije aj za mě momentálně, takže... Protože tak hladný. A teď to znělo, že bys byla těhotná třeba. Ne, nejsi těhotná. I když tak vypadám, ale nejsou. Ježiši, no to určitě. Ještě jsme ani nedosedli na židli. Asi mamka už tady osedlala místní. Tak máme objedané. Máme tam nějaké husí žaludky. Ty máš držky. A malé jsme vzali nějaký mix. Ale hrozně se na to těším, vypadá to a je tady strašně jako příjemně, že? Jo, jakože je to takový strom, takže je to tu fakt jako málo lidí, takže za nás úplně ideálně, není už horko takové. A ochotnej, ochotnej personál, že? Jo, jakože i pro děti jsou ochotné udělat malé porce, jo. Jo, to jo, vypadá to zatím dobře, tak počkejte si na ochutnávku a když to bude dobrý, tak dáme špendlík. Takže Simončin guláš s... takovým, nevím, jak to pojmenovat, takový něco jako haluško, těstoviny. Chutná úplně luxusně. Úplně závidím. A zrovna tady přišlo naše. Thank you. Já mám, tady jsou držky. Ty máš, máme to opačně. A srdíčka. Tak, jdu chutnat. Ještě vypadá parádně. Jemné,
nějaký guláš, hodně zeleniny, hodně na cibuli a ty vnitřnosti k tomu jsou super. Ještě nám donesli chili, takže můžeme přičilovat. Takže na první dobrou jako zatím vypadá velmi pozitivně. Simonka nemluví. Simonka to má moc dobré. Maminka taky nemluví. Skoro. Moc dobré to je. Koukejte. Krásný. K tomu ještě teďka večer čerstvý chlebík. Super, super. Tak a jdem tady do druhého, do těch drštěk. Moc dobré. Tam cítí drštky. Zelenina. Moc dobré. Taková, ani ne drštková polívka, to bych neřekl. Ragu. Ragu, no. Spíš ragu na česneku. Držky moc dobré. Určitě stojí to za to na ochutnání. Tak a tady ještě pak místní nakládaná zeleninka. Nějaké zelíčko, okurek, paprika. Moc dobré. Úplně čerstvý chleba, jo. Pará. Takže kdybyste chtěli jít, tady určitě doporučujeme. Je to takové bistro s zahrádkou. Jestli chcete, můžu to zkusit přečíst. Funka la tuti. To je moc výborný. Strašně příjemní lidi. Dobré jídlo, stálo to za to. Perfektní jídlo. Perfektní a platili jsme asi o 3000 míň. I s dyškem oproti včerejšku. To včerejší bylo taky dobré, ale jak to říct? Ale tohle bylo o třídu jinde. Když člověk varí, tak ví, že některé ty jídla jsou robené tak hodně těžko na oleji. A toto bylo tak robené fakt v té šťávě, že to bylo prostě... Nebylo to takové těžké, že... Taková moc dobré, poctivá no. Domácí. No, neodfláknuté. Poctivá domácí kuchyně, jo, fakt výborný. Oproti včerejšku o 100% lepší. Takže najdete špendlík, kdyby ho náhodou zapomněl, napište, ať vám ho tam dohodím a můžete zkusit výborný jídlo maďarský. Dobré ráno z dalšího dne. V noci jsme museli vstávat, protože se tady jako zvedl hrozně vítr, tak jsme ještě narychlo balili markízu, dokonce to vypadalo, že bude pršet, tak takové fakt jako nahrnutí do garáže. Naštěstí nakonec nepršelo, na to je i bez škod, ale vítr byl fakt hnusný, nechtěl jsem to riskovat, to nechat otevřený. Tak teďka máme vlastně poslední dopoledne tady v kempu a budeme se posouvat a stále vlastně ještě nevíme kam. Jestli koupačka dneska nemá být takový horko, jak bylo ty minulý dny, nebo nějaké jiné téma, co nás napadne, ještě uvidíme. Teď jdem se Simonkou koupit. Je taková jiná ta gulášovka, než jsme zvyklí u nás. Opět jsme si vybrali trasu plnou schodů.